jako kolektiv FRAK jsme se sešli vlastně uprostřed lockdownu, uprostřed nějakých pandemických opatření. Najednou jsme našli nějaký společný způsob práce, nějaký společný prostor, sdílení, včetně třeba sdílení nějakého typu zábavy. Jednou z těch aktivit je samozřejmě i tady ta výstava, na který jsme se snažili reagovat na nějaké současné podmínky práce, zábavy, odpočinku, které se nám zdají vlastně nejenom hrozně skondenzovaný, akcelerovaný, ale taky hlavně propletený. Je čím dál tím prostě těžší si říct, kdy se člověk baví, kdy má volný čas, kdy pracuje. Tady jsme se vlastně velmi jednoduchým způsobem snažili ty aktivity znovu rozčlenit. Takže tady v galerii vlastně je prostor určený pro práci, jakýsi kovor. Pak je tady ta centrální místnost, která je určená pro kulturu, zábavu, domlouvání. A je tu i ten zadní prostor, který je věnovaný zase odpočinku, regeneraci, jídlu, možná i nějakým typům jakoby pohybu. To všechno jsou nějaké jakoby poměrně banální, ale základní lidské aktivity, které my se snažíme vtáhnout do galerie, kde obvykle opravdu převládá to prostředí na to koukat se. A tady myslím, že je prostor na to naopak ty věci znovu zkoušet, co to vlastně děláme, když něco děláme. A tady to není teda jenom o oddělení těch jednotlivých aktivit, ale taky o sdílení tady toho formátu. O to, aby jsme si znovu trochu jakoby přivlastnili čas, aby ten náš čas neurčovalo jenom to, kdy prostě musíme jít do práce, kdy musíme vstát, kdy musíme načerpat zase sílu na to, aby jsme měli dost energie vstát vůbec z postele druhý den, ale aby jsme si sami určili, do jaký míry chceme vlastně se bavit, do jaký míry chceme pracovat, v jakém tempu, v jakém rytmu. Zároveň s tím taky vznikl jakýsi zin nebo takový katalog, slovník. Jsou to vlastně jednotlivý hesla, který si spojujeme s tady tím přemýšlením a tady to přemýšlení tak trochu jako metaforizujeme jako kolektivní smlouvání, jako kolektivní smlouvu, což je nějaký jakoby tradiční levicový instrument politický, ale pro nás je to spíš taková metafora toho zase tak trošku se v určitém slova smyslu vracet zpátky do nějakého rytmu, který byl možná v něčem jakoby předvídatelnější, klidnější, kde jsme si opravdu ty činnosti mohli plánovat. A tady ta abeceda kolektivního smlouvání může být takovým velmi skromným návodem, jak se vlastně vyrovnat s tou současnou opravdu jako hyperkonzumní atmosférou toho nucení se, dobavení se a toho vlastně konstantního přepracování. Jsou tam fenomény jako normcore nebo microwork, mikropráce, která nás vlastně zaměstnává dneska už většinu času, kdy už vlastně už ani nevíme, co je tím konkrétním cílem, ale prostě vyplňujeme další tabulky a další e-mailový vlákna, tak aby ta komunikace, na který ta práce spočívá, nějak jako směřovala dál.